sama. A je druhá šestka v první kategorii si vydá na dráhu a kdo Lupiní kurá vykrátují Matěj tam bude na dva, ale ne, tam jdu, no. Využil Lestopato tam rychlejší a je na dva před Viktorem Karlíkem. Takže v čele Lukáš Nekura, za ním Matěj a Lupí Viktor Karlík na tři. Na čtyřce je opět jezdecovka týmu, takže to je Peťa Šimule, ten tam šlape na čtyřce, na toho tam teďka Radim si tam počkal na tu poslední zatáčku a ne na čtyři, takže Radim Sousedík.